Dobrý den, přátelé. Už jsem tu zase, protože monitor připlouvá vždy ve čtvrtek a v pondělí, no a dneska je pondělí a 13. k tomu. Do konce roku nám tak zbývá 109 dní. A dovoleb. už jen 25. to letí, toto letí. Tak začneme jako obvykle a dnes popřejeme ke jmeninám Luborovi. Nikoliv Liborovi, Luborovi. To je bez pochyby zajímavé jméno a tak se na něj podívejme trochu blíže, přičemž musíme konstatovat, že nejenom jméno samotné je zajímavé, ale i jeho nositel by měl být zajímavý, neb by měl být příjemný a milý. Tyto vlastnosti svému nositeli propůjčuje právě jméno Lubor. Na začátku jsem upozornil na to, že dnes má svátek Lubor nikoli Libor, Dle jedné z teorií výkladu ale může být mužské křestní jméno Lubor příbuzné i se jménem Libor. A k významu křestního jména Lubor můžeme říci, že je staročeským mužským křestním jménem. Původ jména je spojen se staroslovanským slovem Lub, respektive Ljub, které se překládá jako Libý, anebo také líbivý, hezký či příjemný. A o tom, že jeho původ je slovanský, svědčí i to, že slovenština jméno zná jako Lubor, ruština jako Ljubim a bulharština jako Ljuben. Tak si, milí Luborové, zbytek dnešního svátečního dne užijte na výsost spokojeně. K dnešnímu datu si ale ještě připomeneme 30. září 1938. V ten den po Hitlerově rozhlasovém projevu ze sjezdu NSDAP v Norimberku vypukl na více než 70 místech Českého pohraničí ozbrojený puč, tzv. Sudetoněmecké povstání. To jen pro připomenutí událostí, které jsou dnes v rámci přepisování dějin tak nějak upozadovány, neli vůbec zamlčovány. Ostatně podívejte se. A srovnejte si, jak se mluví o věcech, jako je tato, a jak se mluvilo v médiích a mluví o 11. září před 20 lety. No, a teď už vyplouváme. Máme před sebou necelou hodinku ve vodách české mediální scény. Dostávají se k nám informace z různých koutů světa. Třeba o dvojčatech v New Yorku, válce v Iráku, Sýrii, Afghánistánu a jinde a jinde, abychom se posléze dozvěděli, že všechno bylo jinak. Nakonec, jak to bylo v bývalé Jugoslávii? Na Fondsk RU, Fondu strategické kultury, vyšel článek Síla je v pravdě. O výsledcích vyšetřování událostí v Sarajevu a Srebrenici během bosenské války. Autorkou je Jelena Ponomariova. Pokec 24 přinesl překlad a já vám jej nyní poskytnu. Bojovat se musí až do konce, dokud existuje Republika Srbská, dokud je Rusko, musíme bránit pravdu, ve které je síla. Nikolo Machiavelli ve svém nejslavnějším díle Vladař zaznamenal pozici zásadního významu. Vítězství není nikdy úplné do takové míry, aby vítěz nemohl s něčím počítat a zejména mohl pošlapat spravedlnost. Euforie z vítězství ve studené válce, i když samotný fakt tohoto vítězství vyžaduje seriózní vyjasnění, kterou prožíval kolektivní západ a také servilnost politiky ruského vedení v 90. letech ve vztahu k západu, vedlo v mnoha zemích k narušení spravedlnosti do očí býjícím případem falšování historie a uložení viny z mezietnických konfliktů na jeden národ, na Srby, se stala bosenská válka v letech 1992 až 1995. Již více než století se díky úsilí angažovaných politiků, skorumpovaných vědců a novinářů, v uvozovkách samozřejmě vědců a novinářů, v povědomí veřejnosti formuje mýtos o krutostech páchaných výhradně Srby. Ve veřejném diskurzu a v politickém a právním rámci v Bosně a Hercegovině je pojem genocida zakotven. Zahraniční dozorce, vysoký představitel Valentin Insko, než opustil svůj post, zavedl do trestního zákona republiky ustanovení o odpovědnosti za popření genocidy ve Srebrnici a za oslavování válečných zločinců. Těm, kteří nesouhlasí se západní a muslimskou interpretací událostí mezietnického konfliktu, nyní může hrozit vězení od 6 měsíců do 5 let. Samozřejmě nebyl to rakouský diplomat slovinského původu, který to všechno vymyslel. Je ozubeným kolem, vykonavatelem vůle těch, kteří pošlapávají spravedlnost. Nikdo ho však nezbavuje osobní odpovědnosti, a co je nejdůležitější, ani ne za to, kdo dokument podepsal, ale za podstatu dokumentu. Srbové hrdinové, kteří bránili svůj domov, víru a zemi. Srbové, díky nímž existuje sice roztříštěná, ale přesto státnost Republiky Srbské, se z rozhodnutí nelegitimní instituce na své půdě ve své zemi stali válečnými zločinci. Republika Srbská neuznávala zavedené modely trestního zákonníku země. Vzhledem ke kolosálnímu tlaku západu a nadnárodních struktur na vedení Republiky Srbské je to odvážný krok. Naším úkolem je nejen učinit prohlášení o solidaritě s bosenskými Srby, ale udělat vše proto, aby se světové společenství dozvědělo pravdu o událostech těch let. V této otázce neexistuje ztráta paměti ani souhlas s interpretací globalistů. Kromě toho byl schromážděn jedinečný materiál, o který se roztříští všechny živé verze událostí vytvořené v minulých letech. Spravedlnost musí zvítězit. Aby bylo možné provést důkladnou studii různých, včetně nejbolestivějších aspektů války v Bosně a Hercegovině, a vytvořit objektivní obraz událostí, Byly na začátku roku 2019 vytvořeny dvě expertní platformy. Nezávislá Mezinárodní komise pro vyšetřování utrpení Srbů v Sarajevu v letech 1991 až 1995 a práce byly dokončeny v roce 2020. A nezávislá Mezinárodní komise pro vyšetřování utrpení všech národů v regionu Srebrenica. V letech 1992 až 1995 a práce byly dokončeny v roce 2021. Geografie zapojených věců je úžasná. Na práci komisí se podíleli odborníci a analytici z Rakouska, Austrálie, Německa, Izraele, Itálie, Nigérie, Ruska, Srbska, Spojených států, Francie a Japonska. Předsedou první komise je emeritní profesor Hebrejské univerzity v Jeruzalémě Rafael Izraeli. Práci komise vyšetřující události ve Srebrenici vedl Gideon Graif, vědecký pracovník Institutu holokaustu a nadace pro vzdělávání o holokaustu v Miami, poradce státního muzea Auschwitz-Birkenau, Člen americké mezinárodní poradní rady tazatelů v nadaci židovské centrum Auschwitz, New York, který se nachází v Osvětimi v Polsku. Pro nedostatek možnosti uvést všechny odborníky jmenují jenom některé další. Roger Bayard z Austrálie, předseda katedry patologie na univerzitě v Adelaide a senior forenzní patolog ve středisku jeho australské forenzní vědy, doktor filozofie a doktor medicíny. Patrick Barrio z Francie, bývalý plukovník ve francouzské armádě, odborník na vojenskou medicínu a medicínu z míst katastrof se zkušenostmi z celého světa, včetně bývalé Jugoslávie. Viktor Bezručenko z Ruské federace, Vojenský expert Mezinárodního tribunálu pro bývalou Jugoslávii, pracoval mnoho let v misích OSN po celém světě, včetně Bosny a Hercegoviny. Markus Goldbach z Německa, mezinárodní právník, vyšetřuje porušení válečných zákonů NATO v Kosovu. Více než deset let zastupoval přeživší holokaustu v trestních procesech proti bývalým nacistickým zločincům zastupoval rvanské oběti v procesu genocidy Onesfor Ravabukomba Hutu. Maria Djuric ze Srbska, profesorka anatomie, lékařská fakulta Bělehradská univerzita, vedoucí antropologické laboratoře, od roku 1998 se účastní a vede vykopávky masových hrobů v Srbsku, v Kosovu, a vyšetřuje válečné zločiny. A pak Giuseppe Zakaria z Itálie, Walter Manošek z Rakouska, Stefan Mayer, bývalý důstojník CIA, který během jugoslávských válek sloužil jako zástupce náčelníka meziagenturních balkánských pracovních skupin, Yuki Osa z Japonska, Tarko Tanaskovič ze Srbska, Lawrence Armand French ze Spojených států a také Adenrel Sinaba z Nigérie, vysoký úředník ministerstva vnitra s hodností generála a odborník v oblasti bezpečnosti, boje proti terorismu a teroristické organizace Boko Haram. I zběžné seznámení s biografiem je a úspěchy členů komisí ukazuje vysokou úroveň jejich kompetentnosti a svědčí o jejich neangažovanosti. Výsledek seriózní a multidisciplinární práce se stal jedinečným materiálem ovlivňujícím vojenské, politické, ekonomické a psychologické aspekty vojenského konfliktu 90. let i jeho současné důsledky. Výsledkem téměř dvouleté práce byly dvě objemné zprávy komisí, které zaznamenávaly historii vývoje konfliktů v Sarajevu a Srebrenici, Analyzovali úlohu radikálního islámu v Bosně a Hercegovině při demonizaci Srbů, studovali psychologii a oběti válčících stran. Hlavní ustanovení zpráv budou představena na platformě Gorčakovy nadace 14. září 2021. Členové komisí v průběhu své práce opakovaně zdůrazňovali, že nejsou spojeni s žádnými politickými silami a mají naprostou neutralitu a nezávislost. Přitom poděkovali vládě Republiky Srbské republikánskému centru války, válečných zločinů a pátrání po pohřešovaných osobách v Banja Luce, knihovně Gazi Kušery Bey v Sarajevu, Knihovně Paláce míru v Hágu a Centru bezpečnostních studií při Švýcarské vyšší technické škole v Zurichu a Mezinárodnímu soudu pro bývalou Jugoslávii za poskytování technické pomoci při vyšetřování a poskytování požadovaných materiálů. Muslimské úřady v Bosně a Hercegovině prokázaly velmi výmluvný postoj k hledání pravdy. Všechny žádosti komisí o poskytnutí potřebných materiálů, které jim byly adresovány, zůstaly nezodpovězeny. Zprávy komisí v blízké budoucnosti by měly být přeloženy do ruštiny. Představují jedinečný materiál nejen z pohledu rehabilitace Srbů, ale také pro současné i budoucí badatele povahy a důsledků interetnických konfliktů. Například analýza kolektivního válečného traumatu je považována za důležitou, mezigenerační přenos psychologického a emocionálního traumatu v důsledku války, dopad odepření spravedlnosti na psychologický a emocionální stav národa, fyzické a psychologické aspekty utrpení národů vrhnuté do propasti krvavého konfliktu, systémová diskriminace určitých skupin lidí roli radikálního islámu při formování kulturního a politického klimatu. Dnes máme data dokazující, že ani v Sarajevu, ani ve Srebrenici Srbové nespáchali genocidu. Navíc proti Srbům byla uplatňována praxe genocidy. Když začali hlouběji studovat události v Sarajevu, členové komisí zažili dvojí šok – Nejprve byli velmi překvapeni, že na konci 20. století se hlavní město evropského státu stalo centrem rozsáhlého zločinu. Sarajevo se stalo městem bez Srbů. Druhý šok pochází ze skutečnosti, že ani oni, vzdělaní a znalí lidé, ani akademická obec zemí, které zastupují, ani široká veřejnost neměli tušení, co se vlastně stalo. Podle závěru komisí Západní Evropa s přímým podnětem a vojenským krytím Clintnovi administrativy a vedení NATO podporovala bosenské muslimy. Nebyla to jen politická, ale i vojenská podpora. Struktury radikálního islámu hrají zvláštní roli při zintenzivnění konfliktu. Pokud pravoslavní srbové bojovali za svůj domov a zemi, pak pro bosenské muslimy byla válka džihádem, za osvobození muslimských zemí od nevěřících a vytvoření islámského státu na západním Balkáně na základě práva šaria, v němž nebylo žádné místo pro politickou a kulturní autonomii Srbů. V kontextu procesů spojených s šířením radikálního islámu a extremismu v Evropě je bosenský model vytváření islamizovaného státu vnímán jako hrozivé varování. Experti popsali metody práce regionálních struktur radikálních islamistů, v Rusku zakázáno především muslimské bratrstvo, které umožnili kriminalizovat celý národ, Srby, podrobit je vyhnanství a likvidaci a obvinit je z genocidy. V důsledku hloubkového historického výzkumu dospěli experti k závěru, že bosenský džihád významně přispěl k rozšíření a posílení globálního džihádistického hnutí a nadnárodní infrastruktury muslimského braterstva. Události v Bosně a Hercegovině otevřely cestu pro rozvoj a rozšíření moderní regionální teroristické infrastruktury ve středu Evropy, která je de facto základním kamenem tzv. Balkánského chalífátu jehož operační základnu tvoří parajematy, váhábické osady, teroristické tábory, stále se rozšiřující síť mešit a islámských škol, jakož i regionální síť mezinárodních islámských nevládních organizací, mezinárodních islámských finančních institucí a politických stran. Postmoderní charakter islámského fundamentalismu, na kterém je postaven balkánský chalifát představuje přímou hrozbu pro regionální bezpečnost a územní celistvost republiky Srbské jakožto i států jako Srbsko, Severní Makedonie a Černá Hora. Nejde však jen o regionální hrozbu, ale také o výzvu pro globální bezpečnost protože to znamená posílení nadnárodních islámských struktur a odstranění národních hranic za účelem integrace islámských komunit všech západních zemí do jediného politického panislamistického systému. Hlavním závěrem vyšetřovací komise o Srebrenici je, že ve městě a jeho okolí nedošlo k žádné genocidě, Komise současně uznává skutečnost, že tisíce lidí, zejména válečných zajaců, byly zabity nejbrutálnějším způsobem a že osoby odpovědné za tyto hrozné zločiny musí být potrestány. Závěry Hákského tribunálu o genocidě neobstojí. Zločiny ve Srebrnici nelze považovat za genocidu v souladu s článkem 6 římského statutu. Obecně je řečeno, aby se zabránilo budoucímu krveprolití a brutálním zkouškám je nutné, aby pojem genocida jako zločin nade všechny zločiny nebyl ředěn a rozmělňován. Pokud je tento termín používán tak lehkovážně, jako v případě události ve Srebrenici v červenci 1995, nakonec ztratí význam. Pokud bude tato právní formulace realizována, obvinění z genocidy budou pravidelně doprovázet jakoukoliv armádu a stanou se společnými pro všechny konflikty. A ještě jeden důležitý závěr. Téměř všichni viní ze zločinů proti Srbům unikli spravedlnosti za aktivní pomoci muslimských státních institucí Bosny a Hercegoviny. Pachatelé válečných zločinů a zločinů proti lidskosti proti sebům se těšili výjimečné schovývavosti ze strany soudců a často úplné beztrestnosti u Mezinárodního soudu pro bývalou Jugoslávii a u soudů Bosny a Hercegoviny. Odmítnutí spravedlnosti je však srovnatelné se zdlouhavým mučením. Hluboce zakořeněnou démonizaci Srbů na západě, i když je spochybňována Ruskem, je velmi obtížné odstranit kvůli množství falešných textů a vykonstruovaných zvěrstev připisovaných Srbům. To však neznamená, že je nutné se vzdát. Nikdo by neměl mít právo pošlapávat spravedlnost. Bojovat se musí až do konce. Dokud existuje Republika Srbská, dokud je Rusko, musíme bránit pravdu ve které je síla. Tak to bylo poněkud delší, ale já doufám, že ve světle toho, co se ve světě děje, nikoli zbytečné. Byli jsme v zahraničí, ale domácí scéna je těhotná událostmi, zvláště teď před volbami. Tak jdeme domů a doma zůstaneme až do konce. Peníze vyhozené oknem. Tak to vidí Jindřich Kulhavý na pravém prostoru. Tak jsme se z médií zase dozvěděli, kolik bude stát další kolo intenzivní propagace vakcinace národa. Po 400 tisících korun investovaných do reklamy na podstoupení očkování přímo na Karlovarském festivalu věnovaném filmové tvorbě, tedy přehlídce české umělecké a podnikatelské smetánky, což není nijak malá částka, to bude nyní dalších 50 milionů, věnovaných na ovlivňování myslí lidí, které má vést k dokončení procesu získání kolektivní imunity. Vynechme na chvilku peníze, za které by ve skutečnosti šly postavit dvě mateřské školky, malá škola či obecní zdravotní středisko. Nebo by za ně bylo možné pomoci sléžbou několika lidem trpící chorobou v zahraničí, se kterou si naši odborníci neví rady. Prostě utratit skutečně efektivně. Ne, místo toho půjdou do propagace soukromých a extrémně bohatých farmaceutických kolosů, které by do reklamy mohly samotné investovat mnohonásobně více, aniž by to jejich pokladníci zaregistrovali. Stát se chová jako prosluhé zvíře z pohádky Oslíčku slíčku o třesce. Co je podle našich COVID zvěstů kolektivní imunita, to nám ukazuje Izrael. I přes informační embargo, kdy média doslova mlčí o dění ve světě, takže většina národa netuší, jak velké demonstrace. Proti, proti Covidovým opatřením probíhaly především například v Rakousku, Francii, Austrálii či jinde, se k nám aspoň některé informace dostávají. Oficiálně se nic neděje, ale australské lágry pro neočkované, karanténní hotely pro ně v Kanadě, na Sejlance či jinde, to je realita dnešních dnů. A také to, že v nejproočkovanějších zemích, například v Izraeli, řádí další vlna, kde posmrkává pár neočkovaných a umírají převážně ti, kteří mají v sobě dvě dávky mRNA vakcín, tedy spíše genové terapie. Přestože média mlží, snaží se poměr hospitalizovaných otočit v opačný poměr, ve skutečnosti izraelský minister zdravotnictví ve veřejném projevu přiznal, že problém s dalším kolem onemocnění se ze tří čtvrtin skutečně týká těch, kteří měli mít za sebou naši proslulou tečku, tedy druhou dávku. A tak se začalo s třetím kolem a již dopředu se avizuje čtvrté a další. Výmluva na deltu nezabírá, když se ví, že jde stále o stejný mix, jako v případě první a druhé dávky. Tečka je tak v nedohlednu a po zjištění, jak pseudovakcíny pracují v těle, za ní možná budeme záhy považovat její dřevěnou variantu občané už začínají procitat, tedy aspoň ti více přemýšlející. Sliby o tom, že po dvou návštěvách očkovacího centra budou mít klid, zajištěnou imunitu vůči chorobě a svobodu v cestování, povolání, vzdělání a celkovém žití se ukázaly být lichými. Místo toho je každý půl rok znovu vyzývat k tomu, aby opakovali návštěvu lékaře ochotného podílet se na zločinu na lidském zdraví a podstoupili tak opakovaně akt v pichu. Navíc budou potěšeni další možností nechat do sebe dostat jinou cizorodou látku, kterou bude vakcína proti chřipce. Bude zajímavé sledovat, kolik podobné zátěže lidský organismus vydrží a co to s ním udělá. Když uvážíme, že po aplikaci mRNA mixu se sportovci půl roku potýkají se svou výkonností, u Johnsona je to měsíc. Zvláště když je narušena nejen motorika, ale i psychická stránka, to jsme si nevymysleli, to je zkušenost z profesionálního sportu a je dost individuální. Pak jak bude takový člověk odvádět výkony, když by každý půl rok chodil na další dávku, to si asi logicky domyslíme. A podobné je to poté s každým jedincem, byť nemusí podávat vrcholné výkony. Takže zůstat neočkovaný je vlastně takový přirozený doping. Vezmeme-li v potaz, že ostatní tím budou procházet s jistou nekonečností. Propagace produktů soukromých firm placená státem je něco naprosto nového. Pokud bychom sečetli všechny náklady spojené s podpory Pfizeru, Moderny a několika dalších koncernů, vystoupali by do nebeských výšin. Takových 50 milionů je jen kapkou v moři, protože mimo propagace musíme přidat i prostředky investované do represe obyvatel. Již zmiňované lágry a další místa předurčená pro lidi považující vakcinaci za podvod a že jich je, jsou také velmi nákladným prostředkem směřujícím k přesvědčení lidí. A připočítáme-li hospodářský propad a ekonomické ztráty způsobené celosvětovou covidovou kampaní, statisíce mrtvých z důvodu neochoty hledat a používat hodné léky, které dávno jsou k dispozici. To jen proto, aby se mohlo stále dokola očkovat, dostaneme se k takovým částkám, že i hlupákovi musí být jasné, o co tu jde. Není mu to jasné. V tom má prsty právě ta propaganda, proto se na ní dává tolik peněz. Část z nich zůstane těm, kteří tyto peníze ze státní pokladny vyvedou, další přímo za prodaným tvářím kampaně, zbohatnou média, což je vlastně také solidní pračka peněz. Poslední, o co tu jde, je občan a jeho zdraví. Zdaleka ne každý to chápe, bohužel to ale my všichni platíme. My, a naše děti, tedy i ti, kteří se prostě k vpichu přinutit nedají. Vakcinace totiž žádnou kolektivní imunitu nepřinese, spíše naopak. Sledujeme jen obrovskou show, jen už nás téměř nikoho nebaví. A to následující s tím předcházejícím úzce souvisí. Zcela jistě je vám známo, Jaký je rozdíl mezi konspirační teorií a tím, co se stane? Odpověď zní několik let. Jenže jak je vidno, svět se řítí do kamy takovou rychlostí, že roky se smrskávají na měsíce a měsíce na týdny. A do toho se na TN Nova objevilo, že Čechy pobouřilo, že by za lékaře museli platit. Nesmysl, reaguje premiér. Operaci kýly, výměnu kyčelního kloubu a další zdravotní péči si možná budeme muset už brzy platit ze svého. Je to prý důsledek vysokého a stále se zrychlujícího zadlužování státu. Před tímto scénářem varovala v pořadu na Česko na TN Live předsedkyně Národní rozpočtové rady Eva Zamrazilová. Premiér Andrej Babiš ale takový černý scénář odmítá. Začít platit u doktora by se opět mohlo v momentě, kdy se státní dluh dopracuje do fáze tzv. dluhové brzdy. V takovém případě opravdu hrozí to, že si lidé budou muset za doktora platit. Stát nebude mít dostatek peněz, tvrdí ekonom Lukáš Kovanda. Za dluhovou brzdu se počítá bod zlomu, tedy 55 výše dluhu v poměru k hrubému domácímu produktu. Toho bychom mohli dosáhnout během několika let. Vývoj tomu podle předsedkyně Národní rozpočtové rady Evy Zamrazilové nasvědčuje. Nevyloučila bych ani to, že si za zdravotní péči budou muset občané doplácet. Je to v dohledné době. Vypadá to, že dluhová brzda bude během 20. let dosažena, prohlásila Zamrazilová. Preventivní prohlídka za 500, operace kýly za 17 tisíc a nebo endoprotéza kyčelního kloubu za 880 tisíc. I takové částky v případě zrušení bezplatné zdravotní péče by si museli Češi platit sami. Ten průšvih tady je, řekněme si to na rovinu. Blíží se ke zdi, ale že by se mělo začít zdravotní péčí, to by byla opravdu cesta do pekel. Pokud se to spoplatní, Může se plno chorob zanedbat, tvrdí praktický lékař Cyril Mucha. Nesmysl, tvrdí premiér. Pro nás je důležité, aby byla péče zachována, dostupná a kvalitní. To se daří v těch posledních letech a nemám vůbec predikci, že by se mělo to jakkoliv zhoršovat, řekl ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Je to, prosím vás, nesmysl. Máme stále šesté nejlepší finance v Evropské unii, my jsme ten dluh snižovali, než přišel covid, museli jsme podpořit živnostníky, vyjádřil se premiér Andrej Babiš. Pokud bude vláda i nadále zadlužovat tento stát, toto riziko tu hrozí. Většina pojištěnců, a to 70%, jsou státní pojištěnci, varuje místopředseda TOP 09 Vlastimil Válek. S koalice spolu Naposledy Češi u lékaře plošně platili v roce 2015. Tehdy se jednalo o 30-korunový paušální poplatek. S placenou zdravotní péčí lidé nesouhlasí. Co k tomu dodat? Snad jen s takovým poněkud hořkým pousmáním, je zvláštní, že před takovou budoucností varuje místo předseda TOP 09. Jsme v polovině monitoru a já mám před sebou parlamentní listy a koukám jako blázen. To se nemělo stát, ne teď. Odhalili jsme dotační království, tak zní titulek. Petr Fiala často a rád mává rukama na všechny světové strany, aby tak zdůraznil své myšlenky a teze. Předseda ODS, štědře placený místo předseda poslanecké sněmovny, Poslanec, kritik. Fiala kritizuje především premiéra Babiše. Vadí mu to, jindy ono, vadí mu Babišovi kroky, dotace. Jenomže Fiala není pouze politikem. Orientuje se v řadě dalších oblastí. Už v roce 1993 založil občanské združení Centrum pro studium demokracie a kultury CDK které se přistalo jednou z nejúspěšnějších neziskových vzdělávacích a kulturních organizací a právě do zmíněného spolku sídlícího v Beněnské Venhudově ulici se parlamentní listy podívali. Výsledku se zdráhají věřit i někteří členové ODS. První část mapující dotace předsedy Petra Fialy právě začíná. Centrum pro studium demokracie a kultury OPS je obecně prospěšná společnost zaměřená na vzdělávací, analytickou a kulturní činnost. Působíme od roku 1993 a navazujeme na některé starší iniciativy související s rozvojem nezávislých aktivit a vydáváním samizdatových časopisů před listopadem 1989. Stojí na stránkách Oné společnosti. Hlavním cílem CDK je přispívat k rozvoji demokratické politické kultury v České republice. Zaměřuje se na prosazování a posilování komunikace mezi politickou a kulturní sférou a na rozvíjení a podporu tradičních hodnot západní civilizace. Zvláštní důraz klade na výzkum otázek spojených s fungováním České republiky v rámci evropských struktur a na studium aktuálních procesů vývoje Evropské unie, píše Wikipedia. Nyní se na ní podívejme detailněji. Generálním ředitelem je Zdeněk Granát. Správní radě předsedá František Mikš, Petr Husák a předseda ODS Petr Fiala, který dokonce patří i mezi spoluzakladatele celého centra. Podle hlídače státu Centrum pro studium demokracie a kultury uzavřelo za dobu své existence 82 smluv se státem v hodnotě 48 milionů korun a získalo celkem 116 dotací v hodnotě více než 28 milionů. Mezi spolupracující subjekty můžeme namátkou zmínit Masarykovu univerzitu v Brně, kde Petr Fiala mimo jiné působí, Pražskou univerzitu Karlovu, Univerzitu Jana Evangelisty Polkyně v ústí nad Labem, Ústav pro studium totalitních režimů či Západočeskou univerzitu v Plzni. Mezi odesílatele štětech dotací se řadí zejména Ministerstvo zahraničních věcí České republiky, Státní fond kultury České republiky nebo Ministerstvo kultury České republiky či město Brno jednotlivých institucí jsme se na konkrétní dotace a smlouvy zeptali. Tiskový mluvčí Brna Filip Poňuchálek nás odkázal na vyhledávač dotací. Z něhož lze vyčíst, že Brno dalo zmíněnému centru od roku 2013 celkem 1 468 000 korun. Největší část financí jde na jistý kulturně-literární časopis Kontexty, Tomu se ale budeme věnovat v příští materiálu, jelikož si zaslouží samostatnou pozornost. Z Twitteru Petra Fialy z roku 2016 Naprostá většina podnikatelů žádné dotace nepobírá. Centrum pro studium demokracie a kultury získalo z kapitoly Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy podporu v roce 2016 z dotačního programu pro nestátní neziskové organizace ve výši 240 tisíc korun. V roce 2018 pak podporu z dotačního programu na podporu vzdělávání v regionálním školství také ve výši 240 tisíc korun. Zdělila tisková mluvčí ministerstva Aneta Lednová. Další zajímavostí je veřejná zakázka na monitoring a analýzy evropské legislativy pro Euroskop CZ v hodnotě 1 680 000 z roku 2012 pro úřad vlády, kterou Centrum pro studium demokracie a kultury vyhrálo. Zadání zakázky proběhlo v roce 2012 na základě zjednodušeného podlimitního řízení realizovaného v souladu se všemi obecně i interně závaznými právními předpisy. Do zadávacího řízení se přihlásili celkem tři subjekty, přičemž vybraný dodavatel Centrum pro studium demokracie a kultury podal nejvhodnější nabídku, která nejlépe splnila kritéria veřejné zakázky. Vybraná nabídka dosáhla nejlepšího výsledku v součtu jednotlivých dílčích hodnotících kritérií, Nabídka navíc obsahovala cenu nižší, než zadavatel předpokládal. Plnění z veřejné zakázky je součástí obsahu portálu euroscop.cz, zejména sekce Monitoring legislativy EU, kde je z povahy věci veřejně přístupné. Nejedná se tedy o jednu jedinou analýzu, uvedla nám mluvčí vlády Jana Adamcová. Zajímavé jsou také dotace z Ministerstva zahraničních věcí, které se týkají země v jihovýchodní Ázii Barmy. Podle hlídače státu jde o Barma Center for Traditional Studies, tedy Barmské centrum pro přechodná studia. V roku 2014 v hodnotě 1 941 237 korun a stejná dotace z roku 2013 v hodnotě 1 917 262 korun. Partnerství pro smíření a reformy v Barmě z roku 2017 ve výši 1 899 924 korun a následuje posílení role ženských a etnických občanských organizací v demokratizaci Barmy v roce 2015 za 1 779 300 korun. Dále také Barma Foreign Affairs and Translation Study Program v roce 2011, tedy Barmská studie o zahraničních věcech a překladu za 1 550 tisíc a o rok déle ta samá dotace ve výši 1 600 000. Na uvedené i jsme se ptali na ministerstvu zahraničních věcí, ale ani přes opakované urgence zatím nikdo neodpověděl. Jak přesně Fiala a Spol posilovali ženské organizace v Barmě, tak zatím není jasné. Během několika schůzek jsme předložili jihomoravským členům ODS, kteří nás na tématiku mimo jiné upozornili pár dotazů. O dotacích, jak bylo řečeno, věděli, Prý to není vše. Tohle nemělo jít ven, ne teď. Hodně se totiž mluvilo o dalších aktivitách vědeckých týmů v nemocnicích v Brně, a to byly ještě vyšší sumy, sdělili redakci. Na dotaz, proč se postavili vlastnímu předsedovi, reagovali promptně. To není náš předseda, ale současně víme, že Martin Kuba se předsedou nestane, to je nesmysl, nevychází to. Chceme jen, aby se přestal nabízet pirátům, protože když kritizuje Babiše za dotace, tak nechápeme, proč to dělá, když ho jistě spokojeně živilo podobné dotační prostředí. To mi nedá, aby si nepřihřál svou polívčičku. Tak to se podívejme na profesora Peťuleho a práskli ho soukmenovci. To se tedy profesůrkovi moc nepovedlo, jsem zvědavý, jak bakalovize vše zamete pod koberec, že by Friedrichová ve svých 168 hodinách nenávisti vůči hradu Babišovi a Okamurovi rozjela stejně nenávistný teátr. Ale kdeže? To nehrozí. Na to tam mají noty a loutkovodiči by se zlobili. Takže tam bude hrobové ticho a stejně tak jako v dalších bakaloidních médiích a na investigativním seznamu demokracii si pozvracet nedáme, soudruzi. Jen Slonková s Kubíkem nastoupí na mimořádnou šichtu, aby tenhle malé přikryli zase nějakou svou superkauzou. Když se podíváme na to, co ten náš Péťa v životě dělal, tak zjistíte, že on je přesně prototyp těch, kteří státu nepřinesli za celý život nic. Ovšem o tom, co získali, se nám může jenom zdát. Je neuvěřitelné, kolik je v této zemi příživníků, kteří jen mlátí prázdnou slámu, ale mají se královsky. Stát už dneska prakticky nic nevlastní, ale systém daní mu umožňuje rozhazovat miliardy bez jakékoliv hmotné odpovědnosti. No to je prostě geniální. A co pekarová, kdy uchopí tuto kauzu, když se jí nějak vymknul z ruky ferry? Co zadredovaná smažka bude volat po úsporách? Co Míra Kalousek najde finanční rezervy ve Fialově malé domů? A jak se nám vyjádří traktorista Jurečka a stavitel zdvihacích mostů Rakušan? I ta Mirka je tak zděšená, že se doposud nezmohla na slovo. Na druhou stranu, co mu má kdo co vyčítat? Co by si nepřivydělal? Školy na to má. Zvláště když se proslýchá, že jeho šéf, Landsmanšavtý Bertich poslutuje škrt a vyhlášený lakomec, který dává malé kapesné a jen tu a tam. Za socíku měl každý správný chlap dvě zaměstnání, aby uživil rodinu. No a tenhle je na tom podobně, zkrátka slušný chlap. Nakonec, když víc než jedno zaměstnání zvládne kde jaký ink, tak proč by to nezvládl profesůrek s abecedou kolem dokola celého jména? Aspoň každý vidí, že člověk študovaný s tituly přes celou stránku to dotáhne daleko. Podmínkou ovšem je, aby to bylo v jeho či podobných užitečných oborech. Ovšem musíte na to jít od lesa, jako pan profesor. Když nevyšel levicový komunismus, tak proč neskusit ten pravicový, anebo že by ještě ten ještě levicovější, ten bruselský? Ale asi, no spíš opravdu, se nemělo stát, že to na něj prasklo. Vždyť to poškodí tradiční a systémovou stranu a budou z toho těžit populističtí extremisté, doprčit z práce. Hrůza a děs. Je tím ohrožena demokracie, svoboda. Centrum pro Studium Demokracie a Kultury OPS. Je smutné, že jsem se o něčem takovém dozvěděl až po 30 letech střetající hospodářství, Jen by mě zajímalo, jestli o tom věděl i někdo jiný. Na druhou stranu jsem rád, že jsem se to vůbec dozvěděl, že vím, že stát má dostatek financí na vzdělávání. Podle Hlídače státu, Prý Centrum pro studium demokracie a kultury uzavřelo za dobu své existence 82 smluv se státem v hodnotě 48 milionů korun a získalo celkem 116 dotací v hodnotě více než 28 milionů. Ale zase, abychom mu nekřivdili, on si všechny ty miliony plynoucí do té jeho neziskovky nenechává pro sebe. Ne, ne, ne. Není rafinovaný pobíjač dotací. On pomáhá. Dlouhá léta jsem si říkal, jak pomoci barmě, pardon, majmáru, jak zlepšit tamní život. Nepřišel jsem na to. No a předseda ptáčníků to vyřešil za mě a intenzivně pomáhá. Ženy v barmě, ty se mají. Už jsou na tom nepochybně velice dobře. Jen se pan Petiše ve skromnosti sobě vlastní nechlubí tím svým přínosem. Bylo by zajímavé, kdybychom se dozvěděli, do které bambusově rákosové chateče ty peníze doputovaly. Ale je docela možné, že tam v nějakém tom Tarringapatamu postavili nový poštovní úřad, takže dopis do hlavního města přijde rychleji než pohlednice z Vysočan na Smíchov či slíšně do Bystrce, asi proto, že v cestě té pohlednici je Vltava, respektive Svitava zatímco tomu dopisu jen džungle. Ovšem zcela jisté je, že v okolí sídla té neziskovky se mimořádně zlepšil životní standard bar manek. Je nutno konstatovat, že vystrčil je tchajvanec a fiala O, my se máme. Čím jsou volby blíž a blíž, tím více se průzkumy volebních preferencí blíží reálu – i když ne tak úplně, ale to je přece pochopitelné. Pokud by ty výsledky voleb byly diametrálně odlišné od toho, co nám ty agentury servírovaly donedávna, tak by je všichni měli za pitomce a ani by nebyly daleko od pravdy. Po těch minulých průzkumech se svým průzkumem vyběhl včera STEM. Výsledky průzkumu STEM před nadcházejícími sněmovními volbami mnohé značně znepokojily. A to proto, že je patrný zvýšený náskok hnutí ANO André Babiše nad koalicemi na druhém a třetím místě. Nad koalicemi, pro které mainstreamová média stále a stále cedí kev a výsledky jsou horší a horší. Takzvaní liberální novináři mají pláč na krajíčku. Takový Penter Honzejk či Lutonský z 4. závodí v tom, kdo bude mít víc odpláče mokrých kapesníků, čímž jsou o krok napřed. A Míra Kalousek prý mluví o organizovaném zločinu. U něj je to obzvláště pikantní. No ale když se na to podívá přes sklenici Tuamorky, která funguje jako čočka z lupy, tak člověk vidí lecos a je to stále větší a větší. Iluze jsou pryč, co bobánkové? Ano, 32,4%. Spolu ten slepenec modrých strák, černoprdelníků a chudáků, co si říkají top, 20%. A radikální probruselská levice spolu se stánkaři nazývaná Pirstan má těch procent 18. Minule měli víc. Inu pícha předchází pát. Potěšující je ale to, že SPD posiluje, ale když se na to podíváte, tak dojdete k závěru, že jeden ten si ten stem zachoval. SPD podhodnocovat. Do té poslanecké žvanírny by ještě s odřenýma ušima prolezli komunisti toť vše. Že socani jsou v háji, to snad musí vědět i jenda červená Mikina a Janička Venezuela. Ale o ně strach nemusíme mít. Členové Aspenu si v tom globalistickém hnusu určitě teplé místečko najdou. Policajti okolo šlachty se budou konečně moci realizovat jako soukromá očka a úspěšně hledat kabelky. A nějaký ten milionek za volební hlasy se jim do začátku určitě hodí. Volnému bloku se splní sen a vyinkasuje něco milionů. Na ty, co jim sedli na lep, udělají dlouhý nos a Bobošíková s Wolfovou spolu s Volným uspořádají na oslavu trachtaci, na kterou možná pozvou Hanu Lipovskou, jež si úplně idiotským rozhodnutím zničila velmi slušný kredit, který ve společnosti měla. Bodej by neslavili, když jim ten podnikatelský projekt Volný blok vyšel. Možná, že dostanou i nějakou prémii za to, že SPD sebrali hlasy tak za čtyři roky zase znovu, ne? A tak nějak podobně to bude s těmi rádoby vlasteneckými stranami. Nyní je třeba soustředit se na důležité věci ve volebním mechanismu. Při těchto volbách bude důležitější než ostražitost ve volebních komisích hlídat, aby zase nevypadl prout nebo někde nepraskla voda či kanalizace. Na závěr si dejme nekorektní féton. Jsou totiž lidé, kteří to mají těžké, ovšem časy se mění a tak konečně můžou jít na záchod. Veřejný prostor již mnoho měsíců zmítá otázka transgender WC a zda by transgender lidé mohli a měli využívat toalety opačného pohlaví. Konečně se o tomto problému mluví dostatečně nahlas, Každému je přece zřejmé, že ti chudáci si nemohli zajít ani na záchod, ale s tím je teď konec. Jak jsem si někde dočetl, nebo možná viděl v nějaké bedně s pohyblivými obrázky a mluvícími hlavami, tak jací si Italové otevřeli v Praze, no jak jinak, že? Tuším, že na Smíchově jakési gastro, kde kromě hospod a barů, kam se vejde víc lidí než do divadla, Mají také bazének a pozor, teď přijde to nejdůležitější mají tam BC pro nebinární osoby. Takže tu mají kromě klasických toalet pro muže, ženy a invalidy také záchody pro nebinární osoby, které už začínají být poměrně běžné v mnoha evropských státech, zejména pak v zemích, kde úplně zblblbly, respektive kde začaly vládnout různí úchylové. Celkem chápu, že ti Italové utekli k nám, protože jsou jasnozřiví a ví, že mohutná invaze mířící do jejich země přes středozemní moře přepíše geografii jejich vlasti a pak si už neškrtnou. Tak ty své šílenosti stěhují směrem na východ, kde mají, nebo si alespoň to myslí, zatím pole neorané. Ale zpátky k těm pokrokovým hajzlíkům. Uvnitř jsou místnosti naprosto totožné jako dámské či pánské toalety, ale před vchodem mají speciální symbol. Jedny dveře zdobí jakýsi jednorožec a na druhých je zase tvar, který připomíná mořskou panu. Ovšem nejzajímavější je, že toalety pro muže a ženy s běžným symbolem jsou úplně stranou a málo kdo si jich všimne. Asi očekávají především pošáhanou klientelu. A mluvčí toho spolku k tomu řekla, že ve světě je běžné a v některých zemích dokonce povinné ze zákona, že toalety ve veřejných místech nejsou genderově vyhraněné, jsou tedy pro všechna pohlaví. Účelem toho opatření je nikoho nevylučovat a pamatovat na nebinární osoby, které se vnitřně neidentifikují s ani jedním pohlavím. V České republice je poměrně nízké povědomí o potřebách a pocitech nebinárních osob. I jsem šťastný, že se na to další pohlaví myslí, i když jsem přesvědčený, že je to řešení nedostatečné, takové polovičaté, nebo jak k tomu přijde ostatních, asi tak 80 pohlaví. Navíc je pravděpodobné, že z které tam mají, by se člověk po. No, no, však víte co? Ale s povděkem lze kvitovat, že se konečně rozhýbala i EU, která po týdnech náročných debat zaujala stanovisko, po němž bude následovat nařízení vazalským zemím, a to i hned poté, co budou rozpracovány sankce při nedodržení patřičných příkazů. Jako vždy je to stanovisko progresivní, zkrátka a dobře, jako vždy je skvělé. To stanovisko spočívá v tom, že je třeba zaručit všem pohlavím rovnoprávnost této lidské činnosti. Vzhledem k tomu, že se doposud nepodařilo vědcům zjistit, kolik je vlastně v lidské populaci pohlaví, budou WC zrušena úplně a občanům bude umožněno vykonávat potřebu přímo na ulici. Bude to mít spoustu výhod. Každému se už zajisté stalo, že u něj nastal břichabol, ať už z přeplněných střev nebo močového měchýře a záchod byl v nedohlednu. Obdobně neblaze může skončit případ, když se ocitnete před veřejným záchodkem a turniket vás nepustí dovnitř, protože nemáte drobný peníz, a nebo obolus, který vyžaduje hajzlbába. Navíc, co si budeme povídat, i zvířata se nežinírují vykonat svou potřebu kdekoliv, třeba uprostřed chodníku. Tím se vlastně blížíme více k přírodě, Začneme se chovat více ekologicky, čímž snížíme uhlíkovou stopu minimálně o 30 a ušetříme mnoho tisíc kubíků vody. Kromě toho, finančně skomírající farmaceutické firmy si polepší a něco málo na tom vydělají, nebo budou moci produkovat další desítky, nelistovky vakcín proti vysoce virulentním nemocím. Výjimku obdrží občané, kteří budou mít dokončené očkování proti koronaviru 93. dávkou a budou mít v iPhoneu zapnutou aplikaci o trasování, doklad o patřičných testech a nasazenou roušku. Těm pak bude umožněno jedenkrát za půl roku použít suchý záchod. A klidně si mě kritizujte. Tak to je pro dnešek vše. Protože tu máme za chvíli závěr. Pomalu se budeme loučit. Nějak jsem si v poslední době navykl upozorňovat na něco, co bude, tak si dnes dovolím upozornit na druhou část knihy Tomáše Kašpara očkování, hrozba nebo záchrana která začne i hned po skončení pořadu Vladimíra Kapala nad dopisy posluchačů s interakcí, tedy okamžitě po deváté. Jako obvykle na závěr pustím písničku, no spíše ji Torzo, která se tak nějak vztahuje k některému z dnešních témat. No a protože dojení je dnes velmi populární disciplína, tedy dojení státního rozpočtu, tak si dáme něco z tohoto ranku. Když se tak na to dívám, tak nejdůležitější je masáž vemene. A k tomu výborně slouží média díky nímž se různí vůdiové mají skvěle. Ovšem je třeba konstatovat, že i volové mohou být užiteční. Tak to je pro dnešek všechno. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí až do čtvrtka Ivan Votava. Naschledanou.